Ahoj, já jsem Vanda Vyšivanda a vítám vás u dalšího videa. Dnešní video bude víc pracovní, protože zítra po strašně dlouhé době jedu k rodičům vlakem na víkend a čeká mě teda bezmála 4 hodiny ve vlaku. Tak jsem si říkala, že ty 4 hodiny se pokusím nějak líp zužitkovat a tak si s váma teďka zabalím svůj kouzelný košíček, ukážeme, co se mi do něj vejde. A schválně, co všechno v tom vlaku zítra stihnu ušít. Rozhodla jsem se, že si sebou připravím materiál na mašličky, protože s mašličkama se mi asi bude cestovat nejlíp, takže dneska se budou stříhat látky, bude se špendlit a budou se předkreslovat vzory. Stáhla jsem si vlasy, ať nevypadám jakýho žen z bažin, a jdeme na to. Mám tady 3 látky, mám tady takhle tuhle tmavě červenou, tmavě modrou a proužek, ten už známe. Rozhodla jsem se totiž, že bych měla začít připravovat mašličky se zimním motivem, tak aby mi ladily s přívěškama, který už mám vlastně připravený a ve kterých taky budu ještě dál pokračovat. Takže si je ukážeme a začneme stříhat. Mám tady takhle přívěšky s jelenama, modrý a červený, a vyrobíme jim kamarády, co s nima budu krásně ladit. Tak, mám tady takhle předstříhaný pruhy. Mám je položený na sebe, abych si to mohla zjednodušit. A teď už vlastně si tady pomocí té šablony ještě přeznačím, jak budou dlouhý. A nastříhám jednotlivé díly. Používám na to normální pero, nijak mi to nevadí, protože vím, že vlastně všechny ty okraje jsou založený dovnitř. Takže ve výsledku žádný značení nebude vidět. Tak, teď si takhle nastříhám ty obdélníky. A mám tady připravený takhle 4 krásně najednou. A úplně stejně si teď připravím ještě tu tmavě modrou a červenou. Ale s touhle tmavší látkou to mám trošku jednodušší, protože si ji můžu přeskládat takhle na několik dílů a nastříhat si ty pruhy vlastně rovnou už takhle poskládaný. Protože je mnohem tenčí a bude se mi dobře stříhat i tak. Takže zase naznačím si šířku. A stříhám podle značení. Tak, tyhle ty modrý budu dělat s kytičkama, takže si vlastně předznačím vždycky jenom tečku, kde bude střed každý té kytičky. Vzhledem k tomu, že je mám do páru, tak vždycky si hlídám, abych měla dvě tak, aby to bylo označené přesně na opačné straně, aby se mi nestalo, že potom se nedají dát proti sobě a nevypadají vlastně zrcadlově. Protože kdybych namalovala obě dvě ty tečky tady, tak pak to otočím, budou proti sobě na sponce, a ta kytička bude úplně někde jinde.
Takže si to hlídám, kreslím tak, aby vždycky kytička byla na stejné straně a bylo to hezký. Takže tak. A tady na ty červený teda budu dělat zimní motivy. Budu dělat i s těma jelenama, co už jsem vám ukazovala, a budu dělat potom ještě se sněhovýma vločkama. Takže pro ty vločky si to naznačím stejně jako pro ty kytičky. Ke každému rožku si udělám tečku a tam bude střed té vločky. Tak, do páru. S těma jelenama to bude trošku složitější. Takže tam si vlastně jakoby dám prst tam, kde bude v podstatě země. A potom tady bude tělo jelena a tady bude hlava. Tak a zase opačně, tady bude země, tady bude tělo a tady hlava. Tak. Tak, dostala jsem se do skluzu, už je 6:30 večer, tak jsem se rozhodla, že to rychle už pobalím a prostě to, co není připravený, to si dopřipravím zítra cestou a třeba na to ani nedojde, protože mám pocit, že toho mám připraveného víc než dost. Takže první věc, co zabalím, špendlíky. Přidám k ním ještě jehly dovnitř, abych je nepostrácela, a špendlíky přijdu na dno košíku, abych si je nevysypala. Pak tady mám nějaký látky, co jsem ještě nestihla sešpendlit, proužek a červená. Mám tu i nějaký předpřipravený mašličky, ke kterým jsem se ještě nedostala, růžový, takže ty budu taky dokončovat. Potom tady mám teda předpřipravený ty mašličky, o kterých už jsem mluvila. Mám tady předpřipravených 18 červených, 6 proužkových a 10 tmavě modrých. Jsem si celkem jistá, že to zítra během té cesty nestihnu, ale tak když už to mám připravený, určitě to využiju později, takže žádná škoda, jdou do košíku. Potom nemůžu vynechat kroužek na vyšívání a bavlnky v barvách, co chci použít. Rozhodla jsem se tady pro tu krémovou, to udělám ty zimní motivy. Potom jsem vzala světle žlutou na středě kytiček a pudrově růžovou na květinky. No, potom ještě přidám nůžky, pero a můžeme jet. Budete mít závod, kde se Ahoj, tak jsem přijela na ten náš konec světa. I fakt jsem měla tu nejlepší vůli natáčet a vyšívat ve vlaku, ale to, co se stalo v Brně, to bylo něco neskutečného. Já jsem měla koupenou místenku, měla jsem vybraný místo, který jsem přesně chtěla, ale jak jsem nastoupila do toho vlaku, tak to byl boj. Tam bylo tolik lidí, ale tolik lidí, že jsme se dostali do momentu, kdy jsme stáli obrovská skupina prostě v uličce a nemohli jsme se hnout ani tam, ani zpátky. A trvalo asi, já nevím, možná dobrých 25 minut, než jsme se zvládli nějak jakože zorganizovat, že teda se tam zkusíme nějak poposunovat, poprostřídat, udělat tam víc prostoru. Takže asi za půl hodiny jsem se teprve dostala na to svoje místo. Pak mi dalších jako půl hodiny trvalo, než jsem se z toho vlastně zpamatovala, protože mi bylo strašně horko, měla jsem příšernou žízeň, byla jsem vystresovaná a bylo to fakt jako náročný. Takže jsem pak vyšívala jenom jakože ke konci jízdy už. Stihla jsem vlastně vyšít 6 těch modrých pruhovaných mašliček. Potom v dalším vlaku jsem je sešila. Pak v dalším vlaku jsem ještě chvilku teda vyšívala. Udělala jsem 2 ty vánoční červený mašličky s výšivkou. No a to bylo tak celý, protože v tom dalším vlaku svítila jenom půlka světel a už se začalo stmívat, takže já jsem na to už skoro neviděla, teda jako viděla, ale bylo to neskutečně náročný a namáhavý na oči, takže už jsem to pak prostě vzdala a dopadlo to, jak to dopadlo. Nedá se nic dělat, došiju to doma. Pak vám doma v klidu na světla teda ukážu, jak vypadá to, co mám hotový, a došijem si spolu pak ten zbytek. Tak zatím.
Papá něco, ne? Tak, teď už jsem zase konečně u sebe doma a čeká mě spousta práce, protože jak jsem říkala, tak v tom vlaku jsem toho moc nestihla, nebo skoro vůbec nic. A potom přes víkend u našich jsem to taky moc nedělala, protože jsme měli prostě rodinný víkend, byli jsme na výletě v Královéhradecký zoo a bylo to super, ale nebylo to prostě prostředí pro práci. Takže to teď budu dodělat v klidu u sebe doma. Ve vlaku jsem teda stihla připravit tyhle ty pruhované mašličky s růžovou kytičkou, kterých mám 6 a který ve výsledku budou vypadat takhle, když jsou vlastně hotový takhle na sponce, aby se dali pěkně připnout do vlasu. Potom jsem stihla vyšít 4 ty červený, 3 mám sešitý, 1 ještě nemám sešitou. Udělala jsem je takhle s tím motivem vločky. K těm jelenům jsem se vlastně ještě vůbec nedostala, ale to vůbec nevadí, protože jak se vyšívají jeleni, to si ještě ukážeme teďka spolu. Dala jsem si tady na pomoc ten přívěšek, co už jsme si ukazovali, protože jsem si nebyla úplně jistá, jak jsem tam umístěvala ty stehy a chtěla bych, aby si byly co nejpodobnější. Takže si ho tady nechám jako předlohu a pojedu vlastně podle něj. Já už jsem skoro i zapomněla, že on má tady jen trošku nakloněnou tu hlavu. Takže teď už jen, že tam mám i ten sklon, aby vypadal pěkně. Ono šívání nemusí být tak jednoduchý, jak se může zdát, protože to je prostě šijete, páráte. A pořád něco předěláváte, dokud nejste spokojení úplně s tím výsledkem. Tak. Ten jelen je celkem takový jako jednoduchý motiv, nepoužívá se tam žádná jakože nějaká náročnější technika, jsou to prostě vlastně jenom jednoduchý stehy, jednoduchý čáry, které tam vedete na tom motivu. A tak takhle vlastně ze 3 stehů mám hotovou tu hlavu jelena, tak udělám varoží, jenom takový jako jednoduchý decentní, protože opravdu nevím, jak to potom bude vypadat na těch skladech, na té mašině, jak se mi to tam bude vejít. Při mě se to trošku bojím. Ale doufám, že to bude v pohodě. Udělám takový jako menší poprohy jenom s dvojitým rozvětvením, abychom to stihli a mohli to vyzkoušet vlastně, jak to bude teda vypadat. Tak. Je to motiv, který si můžete taky úplně krásně zkusit, i když jste začátečníci. Na tom není úplně jakože nic opravdu náročného, není to žádná věda. A tady opravdu hlavně máte tu možnost, když se vám něco nepovede, tak cokoliv popravit. Takže si toho vyšívání nebojte, protože ty začátky jsou sice náročnější. Ale prostě to můžete zkoušet tak dlouho, dokud nebudete spokojený. Jsem třeba říká, když už to mám nějakou praxi, nejsem pejistá, jestli s tím prvním, ale nebudu spokojená. Protože se mi strašně dlouho nedělala. Takže je to skoro premiéra. Tak. Rohy už mám skoro hotový. Teď akorát přemýšlím, jestli tam dělat i ty sněhové vločky. No to uvidíme. Uvidíme, jak to bude nebo nepůjde. Tak. Se to pořád nějak uzdej. Jsem si nechala dlouho tunit. Protože jsem se bála, aby mi to vystačilo celý ten vzor. A nebyl to úplně dobrý nápad. Ale na to si časem taky přijdete vlastně, jak dlouho si nechávat tunit, abyste s tím mohli jako pohodlně pracovat, aby se vám nepletla, aby se vám neuzdala, ale zároveň byste ji nemuseli pořád jakože vyměňovat. Protože to já třeba strašně nemám ráda, jakože často přelíkat ty nítě. Tak, hlavičku mám hotovou, takže uděláme tady jeden z těch na krk, dolů, s lehkým sklonem. Tak, krček máme a jdeme na tělo. To tělo bude taky jednoduchý, stejně jako ta hlava. Začnu tady kousek za tím krkem. Tak, zase uzlík. Skoro vypadá, že nic nevím. Oh, bože. No, tady je důležité hlavně, když si všimnete, že se vám udělal uzlík, tak na to jakože hned zareagovat a hlavně netáhat, abyste si ho neutáhli. Protože když se utáhnete, tak už to pak můžete rovnou ustřihnout. Tak jak to tričko uděláme dlouhý, aby to bylo úměrný celkem, tak já udělám ten všichni z těch takhle. Tak, jeden, druhý, hezky pod něj, pěkně to vrstvím. Ten druhý vlastně dělám trošku takový jako širší, že to tričko se mu bude lehce jako rozšiřovat a zase zužovat, že to bude takový oválek. Tak, teď hlavně tam musím přikrýt to místo, co jsem si tam naznačila. Když to nechci rozšiřovat, ale když to chci stejně daleko. Dobrý. Hlavně si musím zaznačit to místo, co jsem si tam označila verem. To musím celý přešít. Tak. Dám tam ještě jeden z těch. Tak, ten udělám si se lehce uší tady. Tak, těličko mám hotový. Taky nožičky. Je už vypadá takový trošku nerovnoměrný, že? Takže já bych tam ještě jeden kratší z těch přidala asi. Když přemýšlím si, už to pak nebude moc široký. Jen uvidím, přidám tam ještě jeden, to bude dobrý. Je to takový tréninkový jelen, už tak ho vypářu, udělám znova.
Tak, dobrý, těličko mám opravdu hotový. Udělám nožičky. Jedna. Druhá. Tak. A teď nás čeká vlastně jeden takovej jedinej náročnější steh, co tam je na celý té výšivce. Uděláme si tady ocásek, takový jako knoflíček, kdy tady vlastně, kde chci mít ten steh, to bude jenom taková kulička, tak vytáhnu tu nitku a ten sob je maličký, takže já to udělám jenom na jedno otočení. Tu bavlnku si otočím kolem jehly jednou a vlastně skoro tam, kde jsem vyšla tu jehlu ven, tak to píchnu těsně vedle. Tak, tady si to přidržím, abych to měla napnutý, aby se mi ten uzlík nikam neposunul. A teď normálně stahuju tu nit dovnitř. Tak, a teď tam, kde jsem to zapíchla, jsem mi udělala takhle. Taková, ježišmarja, taková krásná kulička. Tak. A máme Jelena i s ocáskem. Jak jsem to měla celou vlastně poskladný a připravený, tak tady krásně vidět, kde jsou ty sklady a jak to mám znova celý sestavit. Takže vlastně podle toho, jak to tam je, to už jenom znova poohýbám. Tak. A sešiju. Narovnat. A už teďka vidím, že to bude problém s tím motivem trošku. Že ho budu muset malovat dál od toho středu. Že tam nebude úplně dobře vidět. A je to. Narovnat. Tak jak bude. Jakože ten jelen je tam vidět. Mám špatný světlo teďka. Ale nejsem s tím úplně spokojená. Protože je fakt špatně umístěný. Budu si s tím muset trošku pohrát. A dát to dohromady. Tím už bych dnešní video ukončila. Děkuju vám, že jste se mnou vydali na tuhle neúplně povedenou cestu. Já tady teďka ještě chvíli zůstanu a budu šít, jenom už nebudu natáčet. A tak moje video lajkujte, sdílejte, sledujte můj kanál a věřím tomu, že toho ještě bude spousta, co vás můžu naučit a co vám můžu předat, takže se budu těšit. Mějte se krásně a ahoj.